Takže dobrý den, milí diváci. Dneska to bude další video, bude to takovej vlogícek, opět ze srazu, ale máme tu změnu, jak jste si mohli všimnout. To video úplně neuvádí Jozy a dneska jsem to já. Kdo mě nezná, tak jsem prostě kameraman a střihač tohle strašně super kanálu. No a chystáme se na sraz Rozkošze. Pojede nás teda víc, některý už znáte, Struný, Radek, Filip a přidá se k nám ještě ostatní, co možná z videí neznáte, Váša Plíša a Honza Bek. No, zatím já tady chystám prostě si takhle věci na kamerování samozřejmě, aby z toho byly záběry slušný nějaký, no a za chvíli pro mě přijede první vůz naší kolony a vyrazíme, jedeme teda dneska v pátek, budeme tam spát a prostě si to jedeme užít, takže uvidíme se u dalšího prostřihu. Tak jsme konečně vyrazili, Váša mě vyzve tady v oktávce a razíme směr Česká Skalice, směr Rozkoš, jede s náma ještě Honza Bek s pasákem. Ostatní vyrazili napřed, Radek, Fíla, Struný, takže se sejdeme na místě prostě a uvidíme, jak to bude dál, no, jak to bude pokračovat. Počasí nám zatím máme sluníčko, teplíčko, tak uvidíme, jaký ten sraz bude a hlavně kdo se sundá nejvíc, no. Tak jedem a uvidíme se na místě. Takže jsme na místě, kluci to jeli zaparkovat a já jdu tady pěšky, abych vám natočil nějaký vstup. Je tady jako zatím mrda aut už, na to, že sraz je až zítra. Teď se jdem sejít nějak s klukama, Fíla, Radek, Struný, znáte to, klasika. A jdem se prostě setkat a jdem započat tento sraz. A asi teďka bude nějaký prostřih, sem dáme, jak to tu vypadá a pak zase dáme nějaký vstup s klukama, takže jdem to započít prostě. Tady máme Fílu. Ahoj Fílo. Ahoj, ahoj, vítejte ve vlogísku. Kluci přijeli za náma. Milan, no, přišel. A jdeme pít? A kdo se zlé nejvíc? Chtěl bych jakoby vzít. Bude to Filip. Bude to Filip. No, chtěl bych dávám stovku na to. Začínám jedním pivem, ale už se mi zavírají poklopy, takže. Takže Ahoj Struný, co to myslíš ty? Píče, nežer to. Řekni nám k tomu něco. Já co ti k tomu mám říkat, vole, tak jsem si dvomil tu svoji bílou tu. No jo, máme tady novou káru, která má fakt dobrý vlak, jako. Fakt se to povedlo. A jako jsme tady, prostě naše skupinka sestavený, tamhle zbytek a jsme tady, no. Teď čo hoříme. No, udostotím, on to chutná líp.
To je fakt, to je druhoška to fakt. Dobrý! Zažehnáno! Dobrý, ne? Já jsem spokojený. Tak jo. Co se děje? To počkej, dábeš ten lák, to je na hovno. Počkej, hele, ty jsem se dostal nechtěl, já jsem se dostal nechtěl Počkej, pod to. Krištofe, svít na to, ne? Kurva, tak To je jako vidět v tom já tady videu. jedinej lampičku burner, A to vole. je vidět v tom videu. Kurva, to je světlo, Počkej, to je to je debil, svícovat, vole. skvělý to je, vole. Nechcem se po to dostanu, vole, ale to je na hovno. By to chtělo tu, vole, víš co? Nibelačku, vole. No, vole. No, úplně, špavovák. Ale plochej. Hele, koukej, uděláme jednu. Počkrábeš to, ser na to, počkrábeš to. Já tam dostanu nehet pod to, ale ne doprostřed, to asi neuloupne muchu. Honzo, děláš, jako by to ten lak nějak zhoršilo. On Honza není úplně gynekolog. Tady je, vole, pádrací. Včera jsem byl. Ty vole. No, tak tady to nevypadá tak dobře. A zepředu to je nádherný, vole. A mám to dát do videa, jako tohle. Že to je tak vždycky nalékové. Bacha, održ to, já to urvu. To můžeš. Ty vole, ten má sílu, pojď jeden celá špenát, vole. Ne, ty to skuruješ ještě. Asi já to serám. No, má je, vole, promáčný vrata, No, vole. já si myslím, že tam necháš nechty, vole. Budu moc Ale tak ty narost to. Ale ono to docela drží, vole. No, tak to je origo, že jo. Jsou vrato z RSA. Hovno. Úplně originál. Chutná ti to. No, úplně. Ale originál znak to je, jako. Ty, To je naftový RSO, vole. Ale to- Rotačka, vole. To se ty na... 45 kW to se- rotačka, vole. To se ty nafty drží, ty vole. No jasný. No, dobrý. Jaký Tak vohulený. prej nic. Podrábí to. Zatání ráčnu až Zapal to! Zatání ráčnu až do kufru. Ale to bude jedna v to ne, ale vy se držte. Jo, počkej. Jo, dej vám je hrábě. Nelítaj. Když vyplouvá za půlku tu Já mám bavoráky, kurva. To je na hovno. Miláši, jdem to vyhypit. Jsme tým! Jsme tým!
Já jsem mu zapal taky boty mrtě, vole, mu tam špajá, vole, boty mrtě. Ne, proč mu vohňá, vole. Pičo. Ty vole. A už se mu nechce. Tak, montujeme pejvák a jdem chrápat. Máte crazy noc a pokračování zítra. No. Začal nám nový den. A teď se to pomalu chystá, no. Vojto, jak hodnotíš večer? Hodně v pořádku, vydařilo se nám to a už drhneme. Povedlo se. Povedlo se, já jsem spokojený. A kde se nejvíc ožrám? Ašek, plišek. Ale tak museli jsme se poznamenat nějak, no. Už to bere. Jedem to dát na trávu a pak si dáme nějaký prostřih asi rovnou aut, co tu je. A uvidíme, jak to půjde, no. Tak zatím. Raz, dva, funguje to? Představ se. Ahoj, já jsem Větrák, nacházíme se na srazu Rozkošcí 20... Znova střih, klapka. Kamera, start. Nazdar, já jsem Větrák, nacházíme se na srazu Rozkošcí 2026 a jdem tady ohodnotit nějaký auta. 6. Fejkový GTIčko. Je to v naftě.
Na hovno fitment. Ještě něco k tomu řekneš. K tomu není co víc říct. Je to úplně vohovně. Jdeme dál. Já jsem si na taky rád. Patinová Toyota Corolla. To tady stojí od loňského srazu. A ještě týpek nestihnul udělat detailing zřejmě. Nevím, jestli to můžete slyšet, ale tamhle vzadu probíhá bičování mrtvých koní. Jaj. Kde máš nárazník? Tak se ho půjdeme zeptat, ne? Dělali geometrii včera, vole. Ne. Nedali kamery, vole. Chybí ti nárazník! Jo, dobrý, má ho sebou. Tady nic nebude. Já bych teď tu koordinoval sem takhle. Jo. Tady bych si podíval na tu skvostu. A tady se podívej na tu stranu. Ještě posun se metru. Struny, tak já dělám druhý metra, ne? Docela jsem fascinován tou kapotou. Jak můžete vidět, tak tam jsou naznačený vlastně výřezy na výdechy. Jo, ty budou potom dodatečně vyříznutý. Takže abyste věděli, jako, že to je zřejmě v procesu a za rok už tam budou děury. Co? Uspoluje se. Jo, podíváme se. Jo. Tady probíhaly nějaký zednický práce asi. Jdeme dál. Pojďte za mnou, já to tady znám. Jsem tady skoro místní. To je vysoký. Jak se potočil. Já nevím, co mám říkat, to bylo. Můžeš nám něco zarepovat třeba. Zlatý kola 20. Žádná folie. Nevím, jak to je. BMW. To je pěkný tohleto. Ten introž se mi moc líbí. Cením ten Woody paket. Dříví dekor. Jenom by to chtělo trošku snížit asi. A limce rozleštit, cože? No, Nový podběhy. co tam říkají? Po mně chtěli, Cením. co říkali. To chytlo lišku z toho, jak to dře. A jde to vlastně nahoru až k tomu sloupku. Ten předek. To je na malíček. Vysoko. To vidím tak na 4 centiáčky tohleto. To je jako taky sympatický celkem kupaso. Jenom škoda těch Japaníků, ty to totálně zabíjejí teda. Jinak jako na ježdění do práce parádička. Co k tomu řekneš? Že nejhorší je na těchto srazech
měřit tu vejšku. Chudák se tam musí ohejbat. Tady to bude hodně podobný, tady nejsou šrouby teda. Je to taky rameno. Nebo držák ramene. Neštěstí. Neštěstí tahle soutěž. Co dál? Hele, jdeme radši do prdele. Jdem ohodnotit tamhle ty nějaký barevný auta. Ty barevný skvosty, rozhodně. Aha. Což je centiák tady u nás. Kde začneme? Můžeme tady tím zlatým bombónkem začít. Velice skvostný exponát tohleto, bych řekl. A co bych vypíchnul, takže vlastně je tam naftový PDčko, akorát majitel ho chtěl extrémně upravit a tak vzal flexu a vlastně z něj odříznul jeden válec a udělal z toho 3 válec. Takže původně to bylo 4válcový PDčko, ale teď je to 3 válec. Takzvaný flexatuning. Někdo s tím řeže pružiny, někdo s tím řeže motory. Ale zařízlí pěkně. Mhm. To vypadá, že by mohlo být celkem nízký. Tady asi už jsou po obědě. Toast byl k večeři. Vrátím. A co tohle šedý? Nebo stříbrný? Tak jaký to je? Jsi barvoslepej nebo co? Stříbrný, ne? A má to fialový interiér. Jako Stojí to za něco? Jako pro rohlíky na nákup dobrý, no. Ale co teda musím cenit, tak je ten telefon. Co to je, Siemens? Siemens. Skutečná. Dobovej doplněk, nádherný. Pamatuju si, když jsem na tom ještě hrál, co se na tom hrálo? Tetris, myslím. A nebo had? Na Siemens neměl hada. Je to nevím. Ne, to bylo na Nokiích právě. No, Ten bílej. bílej. To ani Nebo to nemá. nestojí za slovo. To nestojí za slovo. Co kameruješ, ty bazarant? Nedobrovolný. Budeme na primě. Počkejte, tak pojďte. Jdeme se zeptat tady Jdeme se fanoušků na zeptat, něco. jo, tady kolem jdoucích. Čau hoši, chcete něco říct Ahoj. do mikrofonu? Proč je tam tak velký turbo? A dá se s tím jezdit na houby? Na houby jo, Ale z houb už ne. Zub? ale z hub už ne. Aha. Kde to má kapotu? No, šéfe. Hele, Kam si ono dal? to tady bylo od včera Ale cikáni to ukradli. a přiběhli sem cegani a normálně pozbírali tady pár kapot, no. Kouknem na bazoš. Jo, jestli potřebujete vínovou kapotu, když tak vím, který to vzal, takže dám kontakt. Díky, Vyšší jméno. díky šéfe. Jo. Šéfe, a Ferko kdybyste nám Demeter. řekl k tomu Mercedesu No, tamhle. tamhle ten. No, tím Ferko právě přijel. Tím Ferko přijel, jasný. Tak už vím, který je Ferko. A tak ho jdem ohodnotit, ne? Ferka? Ferko je dobrý kluk, Domestikovaný. hodnej moc nekouše. Jenom si hlídejte ty kapoty. Ale ne, asi v 5 jsme tady byli A to je toho Ferka. a jo, a v 6 jsme byli na šrot. To je divný. Teda úplně rýdy samozřejmě. Má cenu to komentovat? Ne, tohle to je pěkný. Ne, nejsou, ty kola nejsou moje, máme jenom půjčený. Ale ještě nechtěl. Ne. On na ně zapomněl. Na skle, hezký svátky.
Tady jsem chtěl ještě vypíchnout ten volant, ten se mi líbí. Tento volant, ano. Stojí za zmínku. A stojí i za pár peněz. Co může takový volant stát? 7, Ale tak to není zas tak hrozný, čekal jsem víc. ale nejsem si jist. Jasný, jo. No nic, už mě to nebaví. Kde máš v ostatní? Tak se nějak rozluč. No. Tak, čau. Tak, za chvilku nám začíná Wayfook contest. O nejhlasitější Wayfook. Takže to půjdeme checknout a doufejme, že tam budou nějaký pořádný auta. Takže jsme byli teďka na Wayfook contestu. Co si o tom myslíte? Jaký to bylo? Starek Enterprises Official. Mně se to moc nelíbilo, neviděl jsem na to. Tak Filip se nám k tomu vyjádří ještě. Z toho to zaujalo, díky za optání. Tak a to nevidíte, že máte pneumatiky v kuchyni? Ty máš, vole, nevím. Tak jste to slyšeli, stálo to za hovno, takže si jdeme radši ukázat nějaký další káry prostě, co tady jsou. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental under the cap. A piece of game, I'm in love with your chat. Chilly bitty for the pepper, the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give it this love. If not, dig the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you beat me up like I did. It's how hypnotic the way you move. That's why I wanted to get to you. And I would not like a baby you. Moves how hypnotic. No lie, Girl, you never meant to. feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Girl, you never No meant. Girl, you never meant. lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. Get the vibe, it's gonna Takže jsme na cestě ze srazu. Byli jsme se ještě stavit pro jídlo a dáme si takový malý recap. Já si myslím teda, že se to teda obecně povedlo. Co si myslíš o tom, Struný? Já souhlasím samozřejmě s tvým názorem. Ne, mně se to líbilo, byla to prdel. Včera jsme si to užili, dneska taky, dneska jsme počilili. Bylo to topovka. Na tohle jsem se těšil celou zimu. Teplo, auta, kundy. No jo, konečně nějaký sraz po zimě, co měl reálně nějakou úroveň a hlavně se vydařily počasí, lidi, všechno, prostě nic nechybělo. Asi jako není co dodat. Souhlasím. Víš nám k tomu ještě něco? Asi taky nemám co dodat. No, Akorát, že je teplo a že mi nefunguje klimatizace. je hodně teplo, A zapomínám řadit. skoro všichni jsme se spálili, takže výborný, jako od slunce. A teď jsme na cestě domů, no, a nakonec si ukážeme pár záběrů z odjezdu a z cesty. A to je všechno. Takže tak. It's gonna be lit tonight. I'm so lit, my girl. So let me say you roll it, my girl. You love it when you bend and roll it. Now let me bone it and let me own it, my girl. Give you all the style that I have mastered. I
you up, baby girl, that's my word. Give it the good loving that is preferred. You deserve it, so don't be scared. It's hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby. You beat me up like Scotty. It's how hypnotic the way you move. That's why I wanted to get to you. And I would not like to play with you. Moves how hypnotic. No lie. Girl, you never meant to. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Girl, we never No meant. Girl, we never meant. Seems how we do it. No lie, So we take to it. no lie. Seems how we do it. It's gonna be lit tonight. Put a bang, No bang, bang. lie, Seems how we do it. no lie. So we take to it. No lie, Seems how we do it. it's gonna be lit tonight. Put a bang, No bang, bang. lie. Shake that body, let me see you just do it. Get 'em 100%. Move that body, let me see